dnešní díl bude dost jiný než ty ostatní, speciální, a to tím, že dneska nejedu za žádným bývalým ani současným youtuberem, ani za žádným tvůrcem. Dneska jedu za bráchou svým. Já jsem dlouho přemýšlel nad tím, jestli ho tam vůbec jako zapojovat do toho dokumentu, ale pak jsem si říkal, že přece jenom řekl jsem si, že tam zapojím lidi, se kterými jsem natáčel, a s bráchou jsem natáčel dost, byl velkou součástí těch jeho videí, a myslím si, že by mohl dát tomu dokumentu i takovou trošku jako jinou perspektivu člověka, který byl u toho zrodu a byl u toho doma. Viděl to trošku jinak než zase ty ostatní. Tak si o tom s ním chci pokecat a uvidím, jak na to vzpomíná. Já každýho z těch lidí navštívím v nějakém prostoru, kde nějakým způsobem fungují, kde pracují, ať už je to studio, jejich domácí studio, kancel, aťas nebo něco takového. A brácha nic takového nemá. Tak jsem přemýšlel celou dobu, jak to pojmout, a pak mě napadlo, že by bylo fajn využít to, že brácha je sportovně nadaný a vlastně žádný z těch hostů není jako spojený se sportem, a brácha jo. Tak jsme tady ve Stromovce v parku s pejskama, tedy, kde mi brácha ukáže, jak funguje frisbee, hra, kterou hraje závodně. A já vlastně v podstatě jako o té hře nevím nic. Už jsem mi to snažil několikrát vysvětlit a nikdy jsem to pořádně nepochopil. A rovnou si právě při té příležitosti popovídáme o tom, jaký to bylo vyrůstat s hogim, mít ho doma. A tak prosím, přivítejte mýho bráchu. Pojďte. Ahoj! Ježišmarja, já doufám, že to v tom střihu nebude tak trapný jako teď. Já se vám omlouvám, to byl prostě vtip, který jsem vymyslel asi před 5 minutama, protože jsem si vzpomněl, že v našem prvním videu si přesně takhle vykouk z pozatý, co to bylo, v kuchyni, že jo, někde. Čau! Máš talíř? Disk. No vidíš, takže první lekce. Ty jsi teda na mě volal z poza pařezu, že se to jmenuje frisbee. Ale... Ultimate frisbee. Ultimate frisbee se to jmenuje, pozor. Aha. A neháže se frisbíčkem, ale háže se diskem. Jo. Dokázal bys popsat ty pravidla někomu, kdo neví jako absolutně nic? Třeba jako by, co nejjednodušejíc to jde, aby to pochopil i úplný... Mm-hmm. Jo, zkus to popsat. Je to kolektivní sport, který se hraje 7-7 s tímhle letajícím diskem, talířem, frisbíčkem. A nejjednodušší představa, co je tomu podobný, americký fotbal. My nehrajeme na brány, ale hrajeme stejně, jako se hraje v americkém fotbale na zóny, kdy oni běhají s tím balónem a musí ten míč položit za tu čáru do té zóny. Jasný. Prostě. Tak my děláme něco podobného. My máme 100-metrový hřiště, který je 37 metrů široký, což je trošku užší fotbalové hřiště. A na tomhle hřišti máme dvě obdélníkové zóny na koncích a v tomhle hřišti my si přihráváme s tím diskem, bez toho, že bychom s tím mohli běhat, a snažíme se ten disk donést do zóny těma přihrávkama a v té zóně ho chytit. Tím získáme bod. Tak to je asi docela simple. No a co je největší voříšek toho, že se to hraje bez rozhodčích, je na světový úrovni. Jo, to je strašně zajímavý, to jsme vyprávěli nedávno, já jsem to do té doby nevěděl. V tom sportu funguje takový respekt vzájemný, že prostě když někoho vyfauluješ, tak to musíš uznat sám. Jako představte si to ve fotbale nebo hokeji. No tak my jsme tak nastavený. Základní vlastně 3 hody. Backhand, klasika. Jo, a jak se to chytá? Takhle? Na čápa. Takže se to dalo takhle. Jo. Na čápa. A to je forehand. No a ještě mi vysvětli, ty si vysvětloval, tam dáš ten prst takhle. Dva prsty dovnitř. Dva prsty. A roztáčíš to zápěstím. Tyhle dva. Jo. Jasný. A roztáčíš to zápěstím. Jo. Hezky, dobře. Nebo když se háže v parku, hraje se disc golf, to je trošku něco jiného. Ty hážou... Jsou taky ty košíky s těmi řetězama. Jo. To je jako golf prostě, akorát mají disky a hrajou normálně na pary. A ty hážou takhle, to je trošku jiný způsob. Aha. My chceme ten disk co nejvíc roztočit a dát mu mnohem větší ránu. Takže hážem takhle celým trupem. Takže já když bych chtěl hodit hod na 80 metrů, tak se do toho prostě musím opřít a celým trupem to vlastně pošlu. Když o tom mluvíš, jo? Jsem viděl nejlepší video úplně roku. A je to právě s frisbíčkem a mi to připomnělo s tím dlouhým hodem. Mm-hmm. A já jsem se tak smál, já jsem to viděl před spaním a já jsem nemohl kvůli tomu usnout. Mě tekly slzy, ale úplně jako fakt jsem měl úplně vodopády, jo?
To jsem viděl, no. Jsi to viděl? Tak to je disc golf, no. No ale ty prostě, král. Co to je ten zvuk? No, super. Hezky. No. Ale... Dobře. Když ti ta ruka skončí tady, tak to poletí tam. Když ti skončí tady, tak to poletí sem. Ty pláho. Dobře. To bylo mistrovský. Dobře, hezky, dobrá rotace. Hele, tak co, berete mě do týmu? No, to si vyzkoušíme. Tak jo. Našli jsme hezký místo, ne? Takový romantický. Máme takový bro date. Mě zajímá, jestli si jako pamatuješ, když jsem začínal točit, jestli jsi chápal, co to je v té době, jako jsi chápal, co dělám vlastně, ten YouTube nebo to natáčení. Já jsem s tím prostě už byl zžitej ze školy. A... Takže jsi to chápal, jako jo, co? Jo, úplně ano. A tak pro mě, já jsem byl jako každý mladý dítě, pro mě YouTuber byl prostě super hrdina. A ne, jako to nemohl být, když měl jako bráchu YouTubera, tak to právě úplně tak to bylo. Tak ty byl super hrdina právě na druhou. Že jsi byl YouTuber a ještě můj brácha, že jo. A pamatuješ si, co na to mamka třeba? No, ty se to nelíbilo moc. Fakt? Já si to třeba právě vůbec nepamatuju. Mamka, mamce se to nelíbilo, abych vyrůstal v poklidu a aby mi to nestoupilo do hlavy. Takže ty jsi měl fame, tak že si já myslím, že ho mám, tak aby mi to nestoupilo do hlavy, tak nechtěla, aby jsme spolu natáčeli. Ne? Co lidi ve škole reagovali na to nějak, nebo to nikdo neřešil? Jo, tak ty normální s těma byla prdel o tom a bavili jsme se, ale a ty hloupí tak záviděli a dělali se ze mě prdel kvůli tomu. Sorry, já nemluvím mluvit spisovně vůbec. Nemluv spisovně? No jako, já mluvím jenom zprostě, no. To... Jo, budeš dobrý. Potřeba tady říct na kameru, že Filip studuje FTVS, tělovýchovu, a bude to učitel. A zeměpis. A zeměpis, a bude to učitel. A přijdeš první den do hodiny a... Tak co je malý, jdeme ven, tak... No právě budu na Gemplu, že jo, tam si to můžu dovolit. No, nevím, jestli by si měl, ale... Vlastně těch videí byl fakt dost, já jsem na to koukal, že... Teda, bylo jedno období, kdy jsem tě fakt bral často do těch videí, že bylo třeba, nevím, přišlo mi každý měsíc třeba jedno nebo dvě, a pak najednou mezi třeba 3 roky jsem se odstěhoval, že jo, tak to je logický, že jsem se odstěhoval prostě pryč z domova, ale v té době, kdy jsem ještě bydlel doma, tak jako když jsme šli točit, vnímal si ten rozdíl jako ve mně, když mi zapla kamera, a já jsem fakt jako koukal na ty videa, já mě se na to těžko kouká, jo? Jak jsem se vyjadřoval a co jsem celkově, jako co jsem dělal, že to je fakt jako to je hard watch na entou prostě. A tak jak jsi to vnímal ty v té době, víš? Já si myslím, že jsi mě na to ptal už někdy. Já si myslím, že jsi to vnímal stejně. Já jsi, jako byl jsi trošku připepřený do toho videa. To byl, že jo? Kdy jsi jako... jsi strašný hype, ale... Ne zas takovej, jako mě připadal nastřelený prostě pořád. No ono je totiž o to, že to je vlastně jako těžký vysvětlit lidem, že to není jakoby, nebo nebylo to úplně jenom jako, že bych to hrál jako z nuly na 100, že já jsem jako bejval, no, jasně, třeba, že mě chytli, snažil říct. Mě chytali právě takový ty ADHD momenty od malička, tak jsem s ním měl problém, že rodiče se mnou měli problém od mala, že jsem přesně měl takový to, že jsem seděl a najednou z ničeho nic prostě najednou... A začal jsem dělat nějaký úplně divný věci. Tak to podle mě bylo jako... Jo, měl jsi to odjakživa, jako, že jsi byl prostě energický. Ale průměrně. Jako takových jako divných jako momentech, že jo, prostě jo. Z ničeho nic mě chytle. A pak jsi přesně byl zase úplně vyplej. A to seš doteď. Když do tebe prostě šťoucham do tebe prstem něco ti říkám a ty seš úplně zmrazený. A... Co mám dělat? Kdy? No, když jsi zamyšlený. No to jo. Třeba. To jo, no. Tak máš prostě... Jo, mám výkyvy, máš druhý extrém, mám výkyvy, no. Tak jsem starý pán už, no, tak... Velkou prostě, amplitudu. Tohle bylo naše první společný video. Tady mimochodem ten tvůj výskok, co jsme dali na začátku. Tak dneska tady mám takovýho speciálního hosta, který mi umočí brácha. Čau! Já jsem si vyžehlil vlasy. Ty to je vidět. No, jsem si vyžehlil vlasy. Patičku. Udělal jsem si prostě na Bieber 2.10.
prostě takhle jsem si dělal patičku, takhle jsem měl ty pejzy a pak jsem to celý zaláknul, takže jsem byl jak, z toho vždycky dělám srandu, jak jsou postavičky z Lega, jak můžeš sundat ty vlasy. No jasně, tak já jsem to dělal po tobě. Mně si to mohl sundat, nikdy by si vzal tu a jenom by si zabral, tak jsi mi serval celý ten účet, byl slepený dohromady. Já jsem přiběh po tobě do koupelny a udělal jsem to samý, že jo. To je šílený. Jaký když těma očima jako... Vůbec... Jsem strašně nervózní. Jo? Jo, jo. Jo, a ty jsi jako pamatuješ to? Já jsem byl ve všech těch videích nervózní. Já se nedokážu být svůj před kamerou, na to nejsem zvyklý prostě. No a proto právě jako vlastně mám z toho takový jako decentní výčitky, že proto jsem se tě ptal, jako jestli jsi s tím byl v pohodě. Ne vůbec, já mě to bavilo, ale byl jsem prostě z toho nervózní, jenom to, že mám před sebou kameru. Tak ty nejsi a jako... A mám tam něco říkat. Tak jasně, no tak my jsme prostě v tomhle tom odlišní, že ty jsi... Já jsem vždycky byl ten, já jsem tu kameru vyhledával od malička, že jo? Jo, tohle bylo video, to byla pošta, to bylo po nějaký první akci, kdy jsem dostal první nějaký dárky od fanoušků. V té době jsem to jako vůbec nechápal, že jsem dostal strašně moc dárků. A to jsem to do toho úplně unešený. No to bylo, proto jsem mě to vzal, protože to bylo vidět, že jako tebe to baví, že prostě dostal, já jsem dostal fakt jako kravinky, no jsem dostal klíčenky, nějaký malý špinavý plešáky a samozřejmě bylo to skvělý, já jsem měl hroznou radost toho, že dostávám těch fanoušků něco a ty jsi měl ještě větší, že jo, protože ty jsi to úplně zkoumal prostě a tohle bylo druhý video, tohle bylo podle mě potom v té kuchyni. Tohle bylo mě v pokoji a to už jsem byl trošku stoušit. Ale vidíš zase, předtím jsme to mě ulízli a teď oba vlasy nahoru takhle. Jo, trošku jo. No a tohle video, tohle bylo už podle mě po nějaký delší době, tady vidět, že už jsi starší, to už bylo třeba několik měsíců potom, možná i rok, a tady už si jako dělal i takový víc, jako že jsi hrál, že jsi třeba dělal, jako že jsem něco řekl a ty jsi to mě jako podíval, že jsi snažil dělat ty vtipy, víš? To bylo ale divný. No snažil se dělat, jako bylo vidět, že jsi snažil dělat ty vtipy. Tohle bylo poslední společný video. Na Hogim. No, jo. Tak tohle bylo poslední společný ještě video. No vidíš, a možná potom, jak lidi psali, že už nejseš, že jsi moc ironický, tak jsi to vzdal. Tak jsi to zrušil, ty. Já? Já jsem se pak odstěhoval, že už tam moc jako nejezdil. To tam dáš. Dobrý. Klasika je klasika, že jo? Vlastně. To jsou dneska výročí 100 roků od prvního vysílání rádia. Fakt? A právě Spin proto dělá akci, jakože... Tak si představte, že dneska je první den, jakoby, kdy se pouští rádio, co by se tam hodili za tracky. Aha. A všichni jdou oldschoolovky. No jasně. To je super. Big Pan a tak, že jo. To je skvělý, to je úplně. Já to vynusám, já to milu, že jo. Chceš ochutnat? Mhm. Takže to ne, je to bude zalepený celý. Ty krav, to je sladký. Brutál, vi? Ale jenom ten vršek, že jo. No a spodek ne právě. Už to točíte. A co tady točí? A kam to točíte? To je přímý přenos na Mars. A kam to natáčíte? Tak cheers. Jsem koukal na Instagram, jestli najdu jako naši první společnou fotku. A to je docela vtipný, že naše první společná fotka na Instagramu je kresba moje, co jsem nakreslil. To je otřesný. To kreslil já. Chtěl jsem říct před 10 lety, jakože to je hrozně dávno, jo. Ale bylo mi 22 let. Hele, a asi měsíc na to jsme dali tuhle už. To je taková známá, to je taková známá. To je hezká. A to je ten prostě, to je klasika taková. To je u babičky na chalupě, že jo? Babička jí má vystavenou tuhle. Fakt? No jasně. No vidíš, to je vlastně dobrý nápad, protože já v každém díle s těma lidma dělám, vezmu nějakou starou fotku, co máme společnou na Instagramu a uděláme jako, že jí zreinscenujeme tu fotku znovu, teď po těch letech. A tohle by mohlo být fajn i pro babičku, že bychom ji zreinscenovali a babička si to může vystavit. To jo. A může to mít vedle sebe. To by bylo krásné. No tak to nemůžu dělat rovnou. Počkej, takhle. No tohle byla každopádně jako první fotka, ale já jsem pak ukázal na další společné fotky a to se mě překvapilo, což jsem si moc nepamatoval, že chvilku po Four Fans, když jsem jako začal být nějak jako známější, že jsem měl ten první boom a začalo to jako docela stoupat, ty odběratele a všechno. Já jsem tehdy dal někam asi na Facebook nějaký status, že jsme v Budějcích a že vezmu svého bráchu a bylo to, nevím, že se potkáme za 2 hodiny někde tamhle a tam přišlo takováhle parta lidí. A ty jsi tam byl se mnou. Já jsem neviděl, já jsem si nepamatoval, že jsi tam byl se mnou. Chápeš to? Nejhorší je, že já prostě půlku z těch lidí znám.
Fakt? Vlastně. Jako teď víš, jak vypadají teď třeba? No jasně. Fakt jo? No jasně. No, Budějce je prostě třeba ten zadnice. V první řadě, to je prostě budějický král. Jako já jsem to nepobíral, že přijde tolik lidí za mnou, jakože že něco dám, nějaký status a přijde takováhle parta. Pamatuju, jak ti tam nějaká holčina přinesla prostě obrovský plagát. To jsi měl takový ten tubus na ty, ne? Na, jak jsi jenom prostě na plagáty, takový ten obrovský, tak prostě dvoumetrový tubus si dnes domů. Ona ti tam napsala, prostě dílo úplně nakreslila tam nějaký jako propojený obrázky. Vůbec nevím, kde to skončilo. Ale to je masakr, co ty lidi, já mám prostě velkou krabici, kde mám uložený fakt ty nejhezčí dárky, co jsem dostal. A tam třeba mi dělali lidi mé třeba knížku a bylo to věci, jako věci, co mám ráda na Petrově, taky jako cheesy, ale je to pro mě tak jako, víš, jako ona tam vypisovala, ta holka normálně řádek pořádku ručně, dávala tam fotky, kresby a má to moje knížka třeba 100stránková. To je krásné. No a to je masakr, co ty lidi jako byli schopní vyrobit a připravit. Mm. Tehdy jsem dostal, nějaká holka mi dala, že po mně pojmenovala hvězdu. Dostal jsem nové certifikát, že po mně pojmenovala hvězdu. Jakože že ona mi to podala, že jsem hvězda. To zní hrozně trapně, teď to říkám. Jo. A mimochodem, jo, a to jsme tam neřekli předtím, to jsme řekli mimo kameru, a teď to musíme říct na kameru. Že tady mistr Indra, který drží tu kameru a točí nás, tak točí jenom z toho důvodu, že vlastně nebej tebe, a toho, že si Jindru znal, tak jsme se nikdy s Jindrou nepropojili a netočil by teď ten dokument. No, ten se docela kruh uzavřel. Protože hezky, yes, vy jste o rok, že jo? Mm-hmm, jsme rok od sebe. Rok od sebe, to by bylo 13, to byl si u Hogiho, v Hogiho videu. Jindrovi bylo 12 a viděl tě někde v Budějcích. Na ulici nebo ve škole? Na autobuse. No, v autobuse. To je Hogiho brácha. No a pak mě oslovil, jestli nechci někde udělat focení. Tak si nafotili jste super cool fotky basketácký. Zbytek je historie. Tady sedí a je to prostě nejlepší kamerman ve střední Evropě a jede bomby. Potom, až vyhraješ nějaký pohár, mistrovství světa, no. Něčem, to nemusí být frisbee, to může být něco jiného. A pak si pozveš ty mě do svýho dokumentu o tom, jak seš jakoby ten světový šampion a vzpomínáš na to, jak máš bráchu takovýho trošku retarda, co dělal takový podivný videa a budeš na to vzpomínat.